27. května proběhla v rámci festivalu Chamorro česká premiéra dokumentárního filmu Chaplin – Duše na cestě. Večerní promítání v pražském kině Atlas nabídlo divákům jedinečný pohled na život a původ jedné z nejikoničtějších postav světové kinematografie, Charlieho Chaplina. Jen málo kdo totiž ví, že slavný herec, režisér a scénárista měl romské kořeny. Film zachycuje rodinné pátrání po těchto kořenech prostřednictvím výpovědí jeho syna Michaela a dalších členů rodiny a čerpá z unikátního rodinného archivu. Diváci tak měli možnost nahlédnout do dosud nezveřejněných materiálů a poznat Chaplina zcela novou optikou. Jak se vám podařilo získat pro Chamorro dokument o Charliem Chaplinu? No, to nebylo nejjednodušší. My jsme vlastně první, já už teď přesně nevím, jestli jsme psali první španělský produkci nebo francouzský, ale jedna nás vlastně odkázala na druhou, ta nás odkázala na další a postupně jsme se prostě dostali do komunikace a vlastně pak jsme museli čekat, já neznám ten odborný název, ale prostě byla taková jako nějaká konference nebo koncil, kde se pak rozdělovali jako vlastně distribuce a až následně na to už to, potom se nám bylo vlastně řeklo, že už je to rozdělený že ty práva můžeme získat, tak už od té doby to šlo jako jednoduše. Nevím, celkem to zabralo asi 2 měsíce, ale naštěstí to vyšlo. Ty sám jsi herec. Co pro tebe Charlie Chaplin osobně znamená? To je složitá otázka. Já mám pocit, že jako to, že jsem herec, jako to je jakási přidaná hodnota, to po shlédnutí tohohle filmu pro mě jako osobně znamená mnohem víc. Do téhle doby jsem ho spíš vnímal jako jakousi ikonu. Já se přiznám, že já jsem jeho filmy neměl nikdy ani až tak moc jako nakoukaný. Já jsem viděl jsem Diktátora a tyhle ty věci, ale určitě všem doporučuji se na ten film přijít podívat, když to nestihli dneska, tak ať přijdou 30. května do Městské knihovny ústřední na Mariánském náměstí. Minimálně podle mě je to určitě, jinak je to krásný snímek, to je jedno, a za druhé tam jako uvidí Charlieho Chaplina úplně jako v jiné poloze, než je jako znám z kinematografie. Překvapilo tě něco v dokumentu a jaký z něj vůbec máš ty osobní pocit? Rozhodně mě překvapilo to, jak je ten snímek natočený. To je první věc. Mám pocit, že jako kamera byla úžasná. Strašně se mi v tom líbila práce se stylizací a animace. Mám pocit, že jsem po tomhle snímku ještě víc hrdý na to, že jsem Rom, než jsem do téhle doby byl. Což jsem byl teda už dost předtím, jo. Věděl jste o tom, že Charlie Chaplin byl Rom? No teda, abych pravdu, že to jsem se dověděl vlastně až dneska, no. Protože já jsem měl takový spíš dojem, že on byl spojovaný jakoby s nějakým tím židovstvím, že jo. Což bylo třeba v tom filmu Diktátor, že jo. Takže tohle pro mě byla novinka, no. Jaký máte dojmy z dokumentu? No tak je to moc pěkný, no. Je tam vlastně spoustu takových jakoby spoustu poezie je tam, jo, že tam jsou prostě ty záběry ze všech možných míst a vždycky je to tak jako takový poetický, no. A ještě bych k tomu řekl, že no je tam hodně teda informací, no, všechno se to nedá jako hnedka vstřebat třeba, jo. Já jsem tam pak chvílema nevěděl, tam byla taková ta postava, takový toho hodně vlasatýho s těma dreadama. Já už jsem zapomněl, kdo to jako byl, i když on se tam vyskytoval často, no. Tak třeba to je takový můj jeden postřeh, no. Věděl jste o tom, že Charlie Chaplin byl Rom? No, z 8 Rom, ale nevěděl. Jak se vám líbil ten dokument? Přišel mi fajn, mal jsem z něho možná trochu zmiešané pocity a asi se mi těžko teraz jako popíše prečo, ale vlastně jako bol moc pekný. Místo mi přišlo trošku zvláštne, jsme se o tom akorát rozprávali s mojím děvčatem, že místo mi přišlo, že se ta romská identita v tom filmu možno tak jako zvláštním způsobem trochu, nechcem povedať jako esencializuje, ale možno hrozně jako zjednodušuje na stereotyp prostě jako jednoducho jako tančiacich a divokých lidí a ako náhle tým pádem, ako Charlie chvilku tančil, tak zrazu to byla jeho romská identita. Myslím si, že je to asi v pohodě, já sám Rom nejsem, takže já se
já vlastně vůbec nemám důvod se cítit tím dotknutý a ani nevím, či se tím ty lidé, či se jako Romovia, kteří s námi byli v kině, tím dotknutí cítili, možno vůbec, možno je to úplně v pořádku, ale všiml jsem si to a přišlo mi to možno mi trochu zvláštné. Přiznám se, že já jsem nedávno viděl dokument o Led Zeppelin, čo je poslední dokument, který mám v hlavě, který mi přišel hrozně lenivý a hrozně tak jako nešikovně zpracovaný v tom slova smysle, že v něm nebyl žádný nápad a ty způsob, akým ty postavy vstupovaly do děja, který byl zachytěný. Mi přišel taky nenápady, čo naopak na tomto filmu mi přišlo fajn, že takým nebyl. A že ty promluvy, které prorývaly krátké filmové pasáže, byly vlastně jako duchaplné a pěkně to ozvláštňovaly takým nečekaným způsobem.